Chlebíček. A dneska si bohužel, ale chtěl jsem to natočit, bohužel zahrajeme za Edgara, i když za něj hrát nechci, ale chci, abyste viděli, jaký je to jaký má mutace a ta mutace je mega OP. Budu hrát tady se svým kamarádem, Schnitzel TV. Dám duo a bude tak nic. A on bude hrát se El Prima a jdeme na to. Samozřejmě dejte like a odběr. Tak. No. Ještě tady je Edgaru. No nic. Tak, já si dám už, aby se měl ultimum. Tak. Ale počkej. Tady nejsou mutace. Jo, tady nejsou mutace. Tak nic, tak tohleto se nepovedlo, tohleto je trochu, no, půjdeme do knockoutu. Je. Ano. Nevadí, já jsem umřel, ale teoreticky bychom to mohli ještě. Furt 5 lidí. 11. Kam co děláš, Maro? Já jsem mrtvý znova. A zabil jsem Edgara. Ale já mám teď, budu mít hyper, takže můžu možná vyřídit nějaký tým. Jo. 3, 2, 1. Hodil ke mně. Tak tohle se nepovedlo, ale jdeme hrát knockouty teda, protože tady nejsou knockouty. Jo, takhle, mě se tam neměl. No nic, já jsem asi slepej, pardon. Takže jdeme. Já mám nápad, já se nabiju a až budu mít, tak já na něj rovnou skočím. Já na něj jakoby rovnou skočím. Taky nechápu. Já jsem to věděl. Co jsi tady? Nasi. Zabil. No, jsi mrtvý, co? Nejseš. Je to skočíš? Skoč na něj. Pojď, skoč už. Běž tam do toho keře, běž jakoby. Jo, sorry. Já jsem mám reload. Ne. Protože ten blbeček. Proč neútočí? On teď Schnitzel, tak on teď se mu vypl mobil, takže teď bohužel, tak nemá tu, kolik máš do ultiny. Ať tě jednou trefí ještě. Blbeček. Tak, teďkon, tak já mám už ultinu. Nemám, jak to, že nemám ultinu? Já nevím, já prostě mě to nějak nejde. To je fakt jako super. Tak tady tu hru přeskočíme a uvidíme se u dalšího. No tak tuhletu hru jsme ještě neprohráli, ale ještě máme jednu hru, takže ještě to tady natočím, jednu hru. Já nevím, mě to nějak nejde. Ale tady to asi prohrajeme, takže já tohle tady to střihnu. Ještě jedno. Dobrý, tak tady tu hru jsme vyhráli a já vím, no, takže jdeme ještě tohle sushi. Nic, nevadí, 50 coinů. Škoda. No, tak my jdeme znova, ale mě už se nechce hrát za Edgara, takže já si vezmu někoho jinýho. A vezmu si asi Gala. A asi jdeme hrát solo. Teda duo. Nech to takhle. Ne? OK, tak jdeme hrát tady to. No dobrý, tak já si vezmu jako jinýho. Tak si vezmu Kenjiho.
A ty jdeš do Edgara 2 půjč.